Samozřejmě logicky zklamaný Marek Kulič. Marku, první poločas, asi jste chválil svěřence za to, jak se připravili třeba na tanka, ale kde se vám to rozsypalo ve druhém dějství? Tak chválil, já si myslím, že v první půli tam Baník měl nějakých 10 minut takový lepší vstup, pak se ta hra vyrovnala, byla to od nás v té první půli takový slaboučký, no v druhý jsme očekávali k tomu kotli fanoušku, že bude drtivý tlak, což přišel, no a tam jsme vlastně nechali volného Evertona, jak to bývá, byl u vás, dávám góla. A ten druhý gol byl takový smolný, se to špatně odrazilo, ale bohužel Tanko tam zůstal. No a pak jsme vlastně tak nějak tlačili, měli jsme tam nějaké šance, tam byla tyčka, nějaké hlavičky, ale bohužel jsme nemohli dát ten kontaktní gol, který by nám pomohl, ale dneska bychom ho bohužel nedali. Všiml jsem si v prvním poločase, zhruba ve 40. minutě jste si něco emotivně tady vysvětloval s Markem Matějovským. Můžete prozradit, co bylo téma? No, jsme se bavili o Povolovi, že vlastně tam stojí před těma stoperem a nenabírá hráče, jo, taktický. Ještě se ptám na jednu věc. Lamine Jawo měl úvod letošní sezony výborný. Dnes nehrál v základní sestavě, bylo to proto, že jste chtěl Maška odměnit za vydařený pohár? To je jedna věc a druhá věc. Lamine měl zdravotní problémy, takže nějakých 7 dní netrénoval a byla s náma asi 5 dní, takže jsme nechtěli jako riskovat. Byla tam ta varianta, ale pak jsme se rozhodli pro malého Maška. Po reprepauze budete mít k dispozici pravděpodobně i Vasila Kušeje. Jak toužebně vyhlížíte jeho návrat? No tak všichni vědějí, že do pátka do 24 hodin byl přestupní termín v Holandsku. Bohužel pro hráče, bohužel pro klub to nedopadlo a od pondělí nastupuje. Děkuju. Prosím.